že je zdržel v Netrilasu do Šreka. No a dneska, jak můžete vědět, je to další díl ze série Blbosti v misích. Ano, jeden díl jsem sice už to natáčel pro tento měsíc, ale neviděl jsem co natočit, tak jsem si řekl, že natočím další videjko z této hry. Další prostě Blbosti v misích. No a v minulém díle, no tak jsme dělali misi, kde jsme museli vykrást banku v Paletou Bay. A potom také ještě misi, kdy jsme museli dojet to s motorkou na nějaký ten vlak a ukrásnit tu sošku. No a v dnešním videu budeme dělat to misi Monkey Business, kde se budeme muset projet za Michaela vloupat do nějaký laboratoře. A pak ještě mezi tím byla sice mise, že Hang Ten, ale to je mise, kde prostě jenom jedeme na lokaci a to je jedna z těch méně záživných misí, kde se nedělají dělat blbosti, takže si uděláme rovnou misi, kde už se připravujeme na ten velký finální heist. No nic, můžeme se vrhnout na to, takže. Jako vždycky se tady najdeme tady ty mise, no a dojedeme až tam, kde jsme byli minule. Jo, protože by mě zajímalo, kolik nám ještě a tady, vidíte? Tyto bude 51. mise a potom ještě tady ta. No a my se můžeme teda vrhnout rovnou na misi. Jsme teda tady v nějakého mola. Je to někde tam prostě na venkově. A přichází teda tady opět Franklin. Potom ještě přijde Trevor a přijdu tam taky naši staří známí Haynes a Dave Norton. No a prostě tady se tam budou o něčem hádat opět jako na zřeku každý mise. A prostě teď jdeme za Michaela, tady se Stevem a Davem někam k těm laboratořím, kde muset ukrást nějakou věc, nějakou zkumavku. Jo, tak OK, nastupujeme ještě do tady toho. Nastoupíme tady, takže pojď. Je to doplavu? Ne. Já jsem to chtěl jako to, ne, já jsem to nezapomněl, já jsem jenom je chtěl jako, že to, abych nebyl tak pomalý, tak jsem chtěl použít tady ten člun. A můžeme vyplavat na hladinu, počká, půjdu jako pod vodou, aby to vypadalo, abych úplně tu hru zmátl, že chci prostě hrát podle pravidel a pak jenom vyplavu a doběhnu na tu souš. Co to je? Zuzi, můžeme řezat. OK. Tak já třeba vůbec se, kamo, protože tady prostě, nikdy jsem třeba v GTAčku neviděl to oranžový šutry. Můžeme se rovnou vrhnout tam. Rovnou do hluben. Já spíš do tunelu, tady takový tunel. A mě napadlo předtím, jak jsem říkal, že zkusit se otočit. No a teď jsem se tady úplně. Ale to asi nepůjde, no. Maximálně si tady můžu těch trubek nějak bugnout. A tady jsou ještě nějaký. Počkej. Protože tady takovýhle ten žebřič, tady není žádný stůl, když tady není žádný poklop nahoře nad tím, nebo ani dole, myslím, že nebyl. To je docela divný takový. Jo, dobrý, pojďte. A můžeme rovnou si čím začít, takže máme taser. OK, ne, já nemám, proč nemám u sebe třeba nějaký RPGčko. Tak já to kašlu na nějaký prostě zapování, prostě rovnou si jmeme. Zapálíme tady tu laboratoř. Tak prostě týpek nějaký úplně hlídač a no tady ještě zbraň pustil, jde vidět. A teď? Doufám teda, že toto nevběhnete, pokud toto, no super, je ono. Počkej, nechoďte. Kámo, týpci to proběhli hezky. Proběhli ohněm. Jako to udělali v tom jednom díle z té série. Lamar a Stretch. Tak. Udělali jsme něco, nevím, ale prostě jsme do toho střelili, asi jsme to nějak. Tak dobrý. Normálně bychom je měli zapovat s tím taserem, ale ne. Bracho, kamo. Pojď a bouchni. Ha. Bum. Noobové, odpálilo ho to úplně. Tak. Tomu se říká úplně 200 IQ. Tak dobrý. A to by asi měl přesvědčit, že prostě by nám měl otevřít, i když by tam byl v bezpečí. Protože to bylo vidět, že to je neprůstřelný sklo. Ale udělal to.
Tak a máme to tady, to co, pro co jsme tady šli, vypadá to jak nějaká spíš prostě nějaká termoska úplně malá. Nevím co v tom je, asi v tom má nějaký opičí prdy nebo co. Jdeme bum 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 bum. Typ tady dobrý kotrmelec zavalil. Granát, hezky vždycky jako starý dobrý granát hodíme. Tady máte granáta. Je tam ještě ten druhej. On tam, jo, ještě, že jsem tam nešel. Co? Jo, dobrý, já jsem se bál, že to je tak nějaký granát. No a tamhle máte granát jako. Takový překvápko. No, tak tohoto moc... Toto neudělal takový efekt. Bo... Co to bylo? Jdeme hezky zpátky do akce. A dokonce se máme i všechny granáty. Jsme ztratili, což je super, takže tady týpek si kotrmele hezky zavalil. Tak dobrý. Až si tady jeden takovej zavalil. Jo, prostě tady má nějaký opičáky. A tam létá lékárnička. Takže bereme lékárničku. Nice, máme lékárnicu. A můžeme rovnou utíct tady rovnou do toho, že tady bude prostě armáda, všichni tady budou úplně na nás čekali. Oni tam nemohli prostě vběhnout, ale museli čekat tady na nás. Hezky tady kempili. Kdyby tam naběhli, tak asi by měli větší šanci. Prostě jenom tankem, ještě by to tady mohli rozbourat jako v minulém videu, kdy na nás jelo prostě asi 4 tanky, ale i tak jsme to s bagrem v pohodě ustáli. Tak a oni si vždycky prostě najdou místo, odkud by na mě stříleli. Tak ten odletěl pořádně. Tak a můžeme běžet, tady rovnou ještě auto odpálíme. Zajíme se všech důkazů. Tak hezky. A můžeme jít do tady té budky, kde tady tu zkumavku s těma opičíma prdama dáme. Hezky, hezky opatrně, jinak by nám to mohlo bouchnout v ruce. A teď bude taková docela dobrá scénka, tu tady rovnou můžu nechat. Týpek si prostě prostřelí nohu. A pak dělá jako, že ho střelili někdo od nich, že prostě on je FIB agent. A že prostě někdo z nich střelil FIB agenta, jo. A bum. A potom pokud se nepletu, tak zase nějakým z dalších levelů bude mít no úplně v pořádku. Teda ne level a misí, já si to pletu už s tím, jak teď hraju to LEGO Movie Video Game, tak už si to pletu, že levely a mise. Jedný prostě z dalších misí, no tak. Tam přijde úplně snad v pořádku, i když teď si ji normálně prostřelil. Tamhle vidím už ten nákladák a teď bude docela pain, budu muset to naletět a rychle zmáčknout to, aby to tam nějak spadlo. Že udělat něco takového. Pojď. Ne. Mně prostě nikdy nešlo prostě s Cargobobem, kdykoliv se něco dělám, tak mi to nešlo, jo. Prostě já neumím s Cargobobem jakože takhle přistávat to. Nějaký věci a takhle tam chytat, proč, pojď, jo. A můžeme přistát a tady je Franklin. Měl by to být teda Franklin, asi jo, bude to Franklin. A to je jediná jeho úloha v tom levelu, prostě čekat tady na nás. Aby nás mohl vyzvednout nebo co, ale tak to je úplně useless věc. Možná se zdá, že to je konec teda mise. Ale ne. Protože ještě připínáme na Trevora. A vracíme Martinovi Patriciu. Protože se nám omluvil. Jo, spíš nám to prostě proměnil nám to za to, že jsme mu dali tu sošku nějakého toho zlatého budhu, nebo co jsme to kradli z toho vlaku v minulém díle. No a Trevor tady prostě brečí. Martin, já jsem tady, pamatuješ se na mě ještě? Jo, Trevor prostě tady set. Okay, a pak tady bude ještě ten Martin. Mise kompletní, z kolika procent? 63, dali jsme 15 headshotů. Nebylo to nějak precizní. My jsme dali checkpoint, ani tempo, my se jsme nesplnili ani nějakou ještě věc. A můžeme jít na další misi. Tak, no a jsme teda zpátky normálně v normálním singleplayeru a můžeme znova jít no a najít si teda tu misi a můžeme teda, je to teda tady to připravování na ten
velký hej, snad ten finální. Mezi tím byla teda ta mise Hang Ten, ale tu si neuděláme, protože je až moc jednoduchá a nedá se tam prostě nic dělat. No a tady to bude taky docela zábavná, je tam lítání s vrtulníkem a tak, takže to bude taková sranda. A můžeme se na to vrhnout. Takže, no a jsme tady, hezky vidíte, normálně Trevorový nový kanceláři. No a prostě se tady budou chvilku bavit, přijde i Lester za chvilku a budou se bavit o tom velkým hejstu, o kterém mluvili vlastně na konci té mise Derailleur, který jsme dělali minule. No a bude se to už konečně připravovat, takže přeskakujeme. No a můžeme jít tedy do auta a buď to se tady dá, buď to se tady bude hrát za Franklina a Michaela, anebo za Lestra a Trevora. A půjdeme asi za Franklina a Michaela, protože ty mají kratší trasu, ty mají jenom tady, vidíte, no, 400 metrů, když to za Trevor a Lester, ty musí jet až někam do Sandy Shores, proto pro vrtulník. Jdeme do banky hezky. OK, znova. A teď pak tam zkusím jako přijít, protože my tam prostě přijdeme reálně. Viděli stále toho hlídače, tak můžeme vám zkusit nějak sejmout. Mohli bychom to nějak zkusit. Sundat prostě. No máme se vrátit do auta, ale ne. Počkej, budeme ještě, aby to bylo mý nápadný. Dobrý den, pane hlídači. Já jdu do banky. Vy se tady chillujte, ale já si jdu do banky. Jo, vidíte, máte hezkou zbraň, takovou mám podobnou doma. Nemůžeme. My tam nemůžeme. Tak to je pěkně na nic. Jo. Upozornili jsme banku, že s náma není něco v pořádku. Hlídač tady si hodil dobrýho šlofíka. Tam na schody hezky. Najedeme do... Opět někam opodal. Jo, já vím, kam jedeme. My jedeme ještě se podívat dolů do vjezdu. Pro nákladňáky. Se zlatem. Prostě vidíte další hlídač, tady všude to je ohlídaný. Všude prostě hlídači tady hlídají. Jo, no a můžeme teda přepnout, jo, Trevor tady. OK, je prostě Trevor. A prostě podívejte se na to, jako ta animace, jako Je to 9 let stará hra, takže OK, ale jako ta animace, no, nevypadá to úplně jako to, co by to mělo, vypadá spíš to právě nějaký těsto prostě na pizzu. Takže ale můžeme tady, jsme tady zpátky. Čau Lestre, čuluješ si tady, to je super. A vyjíždíme teda 1 kilometr až na letiště v Sandy Shores. No a můžeme vyrazit, můžeme jet rovnou do vrtulníku, můžeme jít prostě do vrtulníku, se kterým budeme muset letět až do Los Santos, ano správně, s vrtulníkem, asi nejpomalejším vozem v téhle hře. No ale Lestre ještě tady, než se do Coolhatem samozřejmě. Tak, už jsme teda tady, jop, dole jsem teda načítá nějaký čas, no a vidíte tady ty nákladňáky. No a ty musíme tady sledovat, jo. Tam jeden normálně narazil do auta, nebo byl úplně těsně u něj. A musíme hlavně nenápadně sledovat, aby si Lester nahrál a mohl vidět, jakou trasu používají, kde máme vlastně to zablokovat. Abychom se k ním pak dostali při hejstu. A jak dlouho jim, v kolik prostě dorážejí do toho. Do svý základny, do toho, prostě do té banky, kdy doráže, jo. Mohli bychom vlastně vyzkoušet už nějaký té blbosti. Když se tahle série jmenuje blbosti, mi říká něco napadá. Tak, to nebylo. OK, tak to jsme se trošku moc k ním dostali. Počkej, oni zrychlili? Ne, nezrychlili. Já si myslím, že zrychlili, jakože zjistili, že prostě s náma není něco úplně v pořádku. Já nemůžu házet granáty z toho. No tak. Odhalili nás. Prostě o 30 sekund mají 30 sekund spoždění.
a můžeme to rovnou skipnout. A ještě tu bude jedna taková věc, no a tady už můžeme to obletět. A to nějaký tady staví nějaký ten tunel, který tady budou stavět ještě dalších milion let. A mohli bychom rovnou mu tam vletět do té díry. Rovnou s tím vrtulníkem ti tam tady zaletím Lestrem, můžeš tady nafotit hezky. Normálně záběr z interiéru přímo. Tady akorát nevím, jak se dostanu teda ven. Tady máš, stačí ti to, máš to. Máš to a teď kam pokud se dostanu nějak úplně v pohodě z toho pryč, no tak to bude nejlepší, no a nevypadá to na to. Ne, prosím. Slítni. Ne, ty nemůže. Ty nemůžeš nějak normálně zlítnout prostě. Co je tak těžkého na tom normálně vzlétnout jako normální prostě člověk. No super, no. Skvělý. Úplně úžasný, tyjo. No vidíte. Bouchla mi vrtule, vrtulník mi tady vybouchl, no. Ok, ale myslím si, že normálně bych se z toho nedostal. S mýma leteckýma skillama. Mohl bychom prostě Lestra slanit, klidně i s tím jeho vozíčkem, který má. Mohl bych ho tam prostě s vozíčkem slanit. Nafotil by se to tam. Tak, ok, to bylo nějak rychlý. Vždycky mu to trvá. Mohli bychom ho tam úplně slanit s tím vozíčkem, no a mohl by se to tam nafotit. A nemuseli bychom takhle prostě se tam provádat do té díry celý s tím vrtulníkem. A teď buď to můžeme letět tam do Sandy Shores. A nebo jet prostě chvilku tady jeden kilometr za Michaela k Franklinovi do baráku. Asi je jasný, co si každý vybere. Přesně tak. Pojedeme radši jeden kiláček tady s vrtulníkem, teda ne, s autem. Víš, abychom prostě letěli asi 5 kilometrů nebo kolik. S vrtulníkem, před vrtulníkem, hrozně pomalej. Už jsme u Franklinova houseu. Tak. Takže, jo, Franklin úplně odchází. Furt měl na hlavě tu vysílačku. A teda, co se nám podařilo tady? No nic prostě. Nic se nám, není to žádný nic perfektního. Jo, máme checkpoint všude. Ale to vůbec nevadí. No a to bylo pro to vrýko vše. Já už jsem docela unavený teď, protože nahrávám tady už 3/4 hodiny a je 9:30 večer, takže jo, docela jsem byl unavený v průběhu toho videjka. No a doufám, že se vám toto videjko líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, napište koment, videjko zjistíte všem svým kamarádům. Pokud byste chtěli další díly z této série, dejte like. No a za každý hezky český youtubersky, čau.